Dotkni se vědy. Týden vědy a techniky. Přednášky. Přednáška na téma Jaká matematika se ukrývá v pražském Orli v podání profesora Michala Křížka. Já předávám slovo. Děkuji. Jo, děkuji za úvodní. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Pokud by z vás někdo měl k dnešní přednášce nějaký dotaz, tak se prosím vás i hned ptejte, jo? Berte to jako takový seminář spíš. Takže tuhle přednášku jsem dával dohromady s Lovrencem Samrem a Alenou Šolcovou a bude se týkat teda pražského Orloje. Pražský Orloj má velice výhodnou pozici, je na jižní straně staroměstské radnice a tady, jak je ten křížek, tam kdysi stával sloup, který byl zbořen po první světové válce, a ten sloup v pravé poledne ukazoval stín a v tom ve směru toho stínu byl pražský poledník. Ten tam je ještě dodnes a Praha leží skoro na 15. poledníku, je to přesně tolikle, a to se ta vzdálenost od místního času k tomu 15. poledníku je jenom 138 sekund, což se na Orloji nepozná. Tohle CET znamená Central European Time. Na pražském Orloji můžeme odečítat 4 druhy času. Těmito římskými číslicemi je standardní čas, který máte na hodinkách, ale zdůrazňuji, že to je jenom zimní čas. Je to standardní středoevropský čas. Orloj se nedá přeštelovat na letní čas, protože by nám sluníčko vycházelo jindy, než ho potřebujeme. Když je sluneční ukazatel, tady je takzvaný obzor, nebo obzorníková kružnice, a když je ten sluneční ukazatel zde, tak sluníčko vychází, a kdybychom ten čas šoupli o hodinu na Orloji, tak by nám sluníčko vycházelo prostě jinak, než je to ve skutečnosti. Takže proto je tam jenom standardní čas, čili zimní. Pak jsou zde takzvané staročeské hodiny, a staročeské hodiny se počítaly od západu slunce. To mělo tu výhodu, že když jel třeba jezdec na koni a potřeboval dojet někam ještě za světla, aby si kůň nezlomil nohu, tak věděl prostě, že třeba mu zbývá ještě 2 hodiny do západu slunce. Tím, že nám sluníčko zapadá každý rok, každý den jinak v roce, tak ten západ slunce je v jinou hodinu a tím pádem se tento 24-tník takzvaný, je to takový prstenec černej, mírně otáčí. V průběhu roku se takhle otočí o 30 stupňů a zase na druhou stranu o 30 stupňů. Je tam velice důmyslný mechanismus, uvidíme ho, jak to funguje. No, potom je zde takzvané planetní hodiny, jsou zde, ty jsou těmito arabskými číslicemi a ty se zase počítaly od východu slunce. Když sluníčko vycházelo, bylo 0 hodin, tady je napsáno aurora, to V musíte číst jako U, jo? To se kdysi psalo. Takže aurora znamená svítání a ortus znamená východ. Takže planetní hodiny se počítaly teda od východu slunce, tady bylo 6 hodin v poledne, a zapadaly ve 12, existují ještě noční planetní hodiny. A ty byly udělané tak, že den byl rozdělen na 12 stejných dílů a noc taky na 12 stejných dílů. Ale protože zase v roce délka dne se mění, tak to bylo velice nevýhodné, protože v zimě jsme měli krátké hodiny, v létě zase dlouhé hodiny, proto se ujel ten středoevropský čas. No a pak je zde ještě taková malá hvězdička, která souvisí s rotací Země kolem osy vzhledem ke hvězdám. Den má 24 hodin, ale takzvaný hvězdní den má jenom 23 hodin 56 minut 4 sekundy. Ta se točí teda rychleji než sluneční ukazatel. Sluneční ukazatel je tady na této rafi a tam je na konci taková zlatá ručička, ta nám ukazuje ten čas.
Pak je zde zvířetník neboli zodiak, zvěrokruh, na něm je 12 znamení, ten je rozdělen na 12 teda dílů. A navíc je zde ještě smrtka, jak vidíte, a ta má v ruce přesýpací hodiny. A ta s ním takhle každou hodinu by měla, ono je to mírně rozbitý, takhle by s tím měla překlápět. Já když jsem měl nedávno přednášku pro malé děti o orloji, tak měl jedinej dotaz, jestli ta smrtka je pravá. Jo, tak není pravá. Tak, při návrhu tohoto astronomického ciferníku byla použita takzvaná stereografická projekce. Na orloji jsou dva ciferníky, tady vidíte kalendářník, ciferník, tomu se ještě vrátíme krátce, a nad ním je astronomický, tomu se budeme zejména věnovat. Tak když máte mapu, nebo takhle globus, tak ten je zakřiven a abyste nakreslili mapu do roviny, tak to musíte nějak zdeformovat, ten obraz. Tak podobně nebeská sféra, což je, můžeme si představit, povrch koule, se musí nějakým způsobem zobrazit do roviny na té zdi té staroměstské radnice. A k tomu byla použita stereografická projekce. Představte si, že máme nějakou kouli, která reprezentuje nebeskou sféru. Myslíme si třeba, že je skleněná. A tady v severním pólu nebeské sféry je žárovka. A na té sféře jsou nakresleny obratníky raka a kozoroha. Pak je tam nakreslen nebeský rovník. A ještě ekliptika. Ekliptika, to je pomyslná dráha slunce, která se dotýká právě v jednom bodě obratníku raka a právě v jednom bodě obratníku kozoroha. A teďka, kdybychom tu žárovku tady rozsvítili, tak tato kružnice, obratník raka, se nám zobrazí na takovou obrovskou kružnici o tomto poloměru. Ten obratník raka je tato velká kružnice. Nebeský rovník, to je tato prostřední kružnice. A pak je zde teda ještě obratník kozoroha, to je tato malá kružnička. Uvnitř vidíte zeměkouli, ta je obrácena Afrikou takhle nahoru, nestandardně, ale to je z toho důvodu ta zeměkoule tam nakreslená, že tehdy se lidé domnívali, že všechno se to točí kolem Země. To byl takzvaný geocentrický model vesmíru. Dodnes já myslím, že 95% populace na Zemi věří, že jako vše se točí kolem Země nebo kolem nich. Tak a teďka půjdeme na další obrázek ještě. Na staroměstském nebo na astronomickém ciferníku je celkem 6 význačných kružnic. Tak my jsme si řekli, že zde je obratník raka, nebeský rovník, obratník kozoroha, pak teda ta pomyslná dráha sluníčka, což je ekliptika, tady ta sluníčko, ten sluneční ukazatel se nám stěhuje tady pomalinku. Celé toto se otočí jednou za 24 hodin, nebo necelých 24 hodin, ale sluníčko oběhne za 24 hodin a vzhledem k té ekliptice se otočí zhruba o jeden stupeň se posune. Všechno, pak je zde ještě měsíční ukazatel, ten nám zase ukazuje dokonce i fáze měsíce, to si ukážeme. No a pak je zde kružnice, to je ten obzorník, co jsem říkal, pražský obzorník té kružnice na nebeské sféře, tato kružnice. Jo? Prostě kdybychom vynechali kopečky a chrám svatýho Víta, prostě zarovnali, tak to je pražský obzor. Pak je zde taková velká černá kružnice a to je takzvaná astronomická noc. Když je sluníčko hodně hluboko pod obzorem, což mají astronomové rádi, 18 stupňů pod obzorem, tak je tma jak v pytli a když ten sluneční ukazatel bude někde v této černé oblasti, tak to znamená, že je astronomická noc, že je skutečná jako tma. Ten astronomický ciferník v různých zeměpisných šířkách vypadá různě, tak já jsem vám tady nakreslil, jak by vypadal podobný astronomický ciferník na rovníku, tam by byl horizont úsečka, tohle na obratníku raka,
tohle je někde, já nevím, v Řecku nebo tak, tohle je u nás dnešní situace, ta je v podstatě tady nakreslená, tohle je na v polárním kruhu a takhle by vypadal astronomický ciferník na pólu, kdyby si někdo chtěl udělat orloj na pólu, tak tam by to moc zajímavé nebylo. Tak, nejstarší zmínka dochovaná, kterou máme o orloji, je v knize Jana Táborského z Klokocké hory. A Jan Táborský z Klokocké hory napsal zprávu o pražském orloji v roce 1570 a toto je obrázek, který v té zprávě je, a když porovnáte tento obrázek a tento obrázek, tak vidíte, že se to v podstatě neliší. Planetní hodiny, o kterých jsem tady mluvil, ty jsou dány tady těmito oblouky, tak ty jsou tam trošičku jinačí, ale je tam ekliptika, nebo je tam zvířetník, je tam i tento prstenec se staročeským časem. Já tady ukážu teďka pár dobových obrázků, jak vypadala staroměstská radnice a orloj v průběhu staletí. Tak tohle už tam dneska není, tento domeček, nevím, k čemu sloužil, ale tady se prý prodávala sůl, to tam také není. Tak to vypadal orloj v době korunovace Marie Terezie 1743. Když se podíváte na ten kalendářní ciferník, ten vypadá úplně jinak než dnes. Na tom astronomickém ciferníku vidíte, že sluníčko neobíhá v ekliptice a měsíc taky ne, nevím, z jakého důvodu to bylo posunuté. Takhle vypadala staroměstská radnice a orloj v době Josefa II. Marie Terezie měla asi 16 dětí, to je jedno z těch dětí. Já to teďka půjdu rychlejc. Tady to je zase nějaká perokresba nebo rytina. A kalendářní ciferník už tady má lunety, ale když si je spočítáte, tak je jich 13. Jo. Tady zase vypadal ciferník jinak. Prostě ten ciferník se často restauroval, docházelo ke změnám. Já jsem v jedné příručce četl, že výška staroměstské radniční věže 70 metrů, což se mně teda nezdálo, protože že by to bylo vyšší než Petřínská rozhledna, to teda v žádném případě, tak jsem se to snažil nějak změřit. Nejdřív jsem vylez na ten ochoz a snažil jsem se spustit dolů nějaký provázek, ale to se nedařilo. Tak jsem pak poprosil svého strýce a ve dvou jsme změřili výšku jednotlivých schodů až tady na ten ochoz a sečetli jsme to a dostali jsme 42 metrů jenom sem, takže tady to už jako nemohlo být těch skoro 30 metrů. A nakonec jsem poprosil svého doktoranda Jakuba Šolce, aby to změřil teodolitem, on je ze stavební fakulty. A to se dělá tak, že tohle je neznámá výška a vy si ten teodolit postavíte někde, změříte úhel, pak se posunete třeba o 30 metrů dál, zase změříte úhel a dostanete dvě rovnice o dvou neznámých pro výšku a tady nějakou tu vzdálenost, za předpokladu, že je tady pravý úhel. A tímto způsobem nám vyšlo, že výška radniční věže je 59 metrů až po tady tyhle ty dvě zlaté hvězdičky. Jsme přemýšleli, co je to za číslo a pak nám došlo, že by to mohlo být 100 loktů, etalon pražského lokte, který se užíval v době třeba Přemysla Otakara II. Až do doby panování Marie Terezie na Novoměstské radnici, tam se na ně můžete podívat. Ten má skutečně 59 cm a 1 mm nebo tak nějak. Ta radniční věž několikrát spadla před vládou Jana Lucemburského, to je otec Karla IV. A ta, když byla vichřice třeba nebo tak spadla, tak naše hypotéza je, že Jan Lucemburský řekl, postavte mi konečně už teda pořádně nějakou věž, která nespadne, takže se dělali dvojitý zdi a skutečně drží až do dnes. No, tak to je jedna z hypotéz. Já tyhle ty obrázky dobové projedu rychle, tady vidíte třeba, že ještě Týnský chrám nemá další
věž, teď se podívejte tady na tuto budovu a o pár let později už byla tady v novogotickém hávu. No, takhle vypadal třeba Ciferník během velké rekonstrukce v roku 1866. Jeden z těch, ta ekliptika je uchována v Městském muzeu. Tak, tady už jsou vidět koleje od koňky, to je tak někdy kolem na přelomu 19. a 20. století. Tady už v roce 1902 jezdili tramvaje, tady vidíte tramvajovou trolej. Ta radnice měla úplně jiný povrch, to je prýskané. No, s pražskou radnicí je bohužel spojená i taková smutná historie, protože v roce 1945 byla zasažena granátem z německého tanku nebo děla. Pražané tady postavili takovou zeď, která měla chránit ty Mánesovy obrazy. Ta původní teda Mánesova deska, ten originál je v Městském muzeu, ale ta kopie během války schořela, protože ten granát vybouch vevnitř, tam jsou dřevěné stropy a ono to prohořelo a celý ten stroj orloje, za který si za chvíli ukážeme, začal teda se propad, visel teda jenom na té ose, tady na té hlavní ose a ten kalendářní ciferník schořel zezadu, jo? Takže ta zeď nepomohla, bohužel. No, ten původní zvon, co tady byl, ten je z Břevnovského kláštera roku 1303, byl ten ještě starší než tady, tak jeho fragmenty můžete vidět v Městském muzeu. Tadyhle jsou teda fragmenty které, toho původního zvonu, který tam byl. Tady je vidět teda ta zeď, kterou Pražané postavili. Tohle fotila moje maminka těsně po válce, těsně prostě v květnu 45, jak vypadal orloj, ale restaurátoři to dali dohromady. Původně se, tak ještě asi před 30-40 lety, jsme se domnívali, že orloj vznikl v roce 1490, a tady byla taková deska ze předu, vedle té kalendářní desky, že orloj vytvořil mistr Hanuš. Jenomže na základě výzkumu pana doktora Mecháčka a pana doktora Horského se zjistilo, že unikátní radniční orloj vytvořil už v roce 1410 mistr Mikuláš z Kadaně dle výpočtu Jana Šindela. Takže o 80 let se v podstatě posunul ta datace, to ještě před husitskými válkami, jo? Byste věděli, co už tenkrát uměli jako spočítat a udělat. Tak si teda něco teďka velice stručně řekneme o Janu Ondřeju, který se nazýval Šindel. Tak narodil se patrně v Hradci Králové kolem roku 1375. V roce 1395 byl bakalářem na Pražské univerzitě. To je dnešní Karlova, tehdy se tomu samozřejmě neříkalo Karlova univerzita. V roce 1399 získal titul mistr, což je dnešní magistr. Mistr Jan Hus, to je jako magistr dnešní titul. V roce 1406 byl správcem farní školy svatého Mikuláše na místě, kde nebo v blízkosti dneska stojí matematicko-fyzikální fakulta shodou okolností, pak byl rektorem. Rok před ním byl mistr Jan Hus rektorem. No a jeho tabulky používali Tycho Brahe, napsal několik astronomických traktátů a planetka, toto číslo nese jméno Šindel na jeho počest. V Hradci Králové největší dalekohled na jejich hvězdárně, který má průměr zrcadla 40 cm a ohnisko 2 metry, tak nese taky jméno Šindel na jeho počest. Tady se můžete podívat, jak jsou umístěny apoštolové. Tady je taková jako sedmicípá hvězda, ale jedno to rameno schází. To je asi největší atrakce, kvůli které sem jezdí lidé jen z Nového Zélandu, Japonska a tak. Většinou je příliš nezajímá to, co je na astronomickém ciferníku. Nám dlouho vrtalo hlavou, jak jsou apoštolové řazeni, tak tady třeba je Jan, který nese kalich, tady je had. Tady je napsáno Jan a tady je Šimon, ten nese pilu.
Když se podíváte na jiný obrázek, tak tady je zase svatý Jan, nese kalich s hadem, a tady je svatý Petr, to je, jak kdyby tam někdo v noci ty apoštoly přerovnával. Nevím prostě, jaký je přesný pořadí apoštolů, ale to se netýká matematiky. Tady ještě, jak vypadá kohout zezadu, tady je takový dmychadlo, který se spouští. Tak, tady je teda astronomický ciferník, já už jsem o něm hodně povídal, takže se kdysi se tady nahoru vyvěšovala taková tabulka o planetách, protože každý den a dokonce každá hodina byla zasvěcena nějaké planetě, mezi planety se počítalo i sluníčko a měsíc, a tehdy bylo známo 5 planet, Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn. Víc jich známo nebylo. Takže některé planety byly jako dobré, některé byly špatné. Když třeba někdo potřeboval pustit žilou, tak se vždycky čekalo, až bude nějaký dobrý znamení. Tady jsou noční planetní hodiny. Ten sluneční ukazatel ukazuje teda ty denní hodiny, to podle tady těch oblouků, ale noční planetní hodiny nejsou vyznačeny, ale poznají se podle toho, že stačí, prostě, když je tady 12 hodin, kdyby bylo tady 12, nebo tohle je 11, pardon, 11 hodin ve dne, tak tady tenhle ukazatel ukazuje zase tolik hodin v noci. Tak, na astronomickém ciferníku je velké množství drobných chyb, tak když porovnáte tento obrázek, který je tak někdy ze 60. let, tak vidíte, že ta astronomická noc se dosti liší tady od tohoto černého kruhu. Tady se dotýká obratníku raka, přitom je známo, že v létě, na začátku léta, existuje několik dní, kdy není prostě astronomická noc, je hodně, hodně světlo. Ta astronomická noc, tady vidíte, že je tam jako malá mezírka ještě. A navíc tenhle kruh je o hodně menší. A jednomu studentovi, asi 16-letému, to vrtalo hlavou, jmenoval se Milan Patka. A ten si jako sestrojil ten astronomický ciferník a teď chtěl vědět, co je která kružnice. A furt mu to nějak nevycházelo, ta astronomická noc, tak napsal na hvězdárnu, a že se mu zdá, že je ta astronomická noc nakreslená špatně. A oni teda jako mu řekli, jo, že má pravdu, pak teda řekli, my jsme věděli, že je špatně, ale oni se pak do toho tak pustili s panem doktorem Horským, že tu chybu opravili při rekonstrukci orloje. Já teda, když jsem si připravoval tu přednášku, tak jsem jako taky, se mi zdálo, že některé kružnice tam jsou špatně nakreslené, tak jsem se dovolil pana Orlojníka, to je pan Orlojník současný, Petr Skála, akademický sochař Petr Skála, a ten mi teda dovolil, že jsem si proměřil všechny kružnice. A když to ty restaurátoři po válce dělali, tak bohužel nakreslili některé kružnice špatně. Takže když si řekneme, že rovník je nakreslen dobře, tak tady vidíte, jak se liší skutečná poloha od té vypočítané polohy. Třeba střed horizontu se liší, já nevím, o někde asi 10 cm nebo tak. Na tom kalendářním ciferníku je řada drobných chybiček taky, tak třeba tady tohle je říjen a tady jsou dvakrát 30. října. Jo? Můžete se na to i podívat do městského muzea, tam dokonce jedna dívčina si dala za úkol, že to všechno den pod ní probere a našla tam teda jako řadu chyb, no, ale to je vedlejší. Tak, astronomický ciferník nám ukazuje věci, o kterých tehdejší hvězdáři vůbec netušili, že něco takového je. Tak tady tohle ta šipka znamená střelce a shodou okolností
Střed naší galaxie je ve znamení Střelce, nachází se teda poblíž ekliptiky, poblíž průsečíku ekliptiky a nebeského rovníku. To je shoda náhod. Takže kdybyste byli na Staroměstském náměstí, viděli, kde je sluníčko na obloze a měsíc, tak kdyby byla tato situace, tak to rozpůlíte a víte, kde je střed naší galaxie, kolem které se sluneční soustava točí nepředstavitelnou rychlostí 230 km za sekundu. Letíme prostorem kolem středu galaxie. To byste byli v Brně za necelou sekundu. Dokonce střed místní kupy galaxií je v Paně a Pana je taky na Zodiaku, kolem který se zase naše galaxie točí 600 km za sekundu. Takovouhle obrovskou rychlostí. Na tento ukazatel měsíční, ten má velice rafinovaný mechanismus uvnitř. Tam je takové olověné závažíčko dole a tohle je něco jako jeden závit na šroubu a tady kolem dokola to je něco jako matička, ve které jsou závity. A jak se takhle otáčí ten měsíční ukazatel, to závažíčko pořád míří dolů, tak se ten šroub takhle zařezává dál a dál do tady těhle závitu a tím otáčí tou koulí. Proto můžeme na orloji pozorovat fáze měsíce, jo? Jako když je v úplňku nebo v první čtvrti, v poslední čtvrti, v novu. Takhle vypadá ta měsíční koule v současné době po rekonstrukci. Tady je jiný tvar závažíčka, ale tady jsou vidět krásně ty zuby. Tady na tomhle obrázku je vidět, jak důmyslně oni udělali ty závěsy těch jednotlivých znamení měsíční koule, slunečního ukazatele a ekliptiky, aby se třeba nesrazil měsíc se sluníčkem, nebo aby do sebe něco nenarazilo. Tak jak už jsem říkal, k návrhu toho ciferníku byla použita takzvaná stereografická projekce. Takže znova připomínám, myslíme si, že tohle je skleněná koule, tady je severní pol severní koule, tohle je obratní kraka. Obratní kraka se nám zobrazí tady na tuto kružnici, obratní kozoroha na tuto malou kružničku. Tady to je nebeský rovník, to je, teďka není vidět, tady je nebeský rovník, pak je tady šikmo ekliptika, ta se zobrazuje sem, pak je zde horizont to je tato kružnička a astronomická noc, ta je černá, tak ta se nám zobrazí na tuto kružnici. Vlastnosti stereografické projekce už znal Claudius Ptolemaios někdy na počátku letopočtu a matematici formulují své myšlenky ve větách, takže ta první věta říká, že stereografická projekce je konformní zobrazení. Konformní zobrazení to znamená, že zachovává úhly. Úhel mezi nebeským rovníkem a ekliptikou je 23,5 stupně. Když se tady podíváme na nebeský rovník a ekliptika je tady, tak kdybych tady udělal pečny takhle v tom bodě, tak tenhle ten úhel se zachová, to je 23,5 stupně. Tak tohle to není tak moc překvapivý tvrzení, jako následující tvrzení, totiž, že veškerý kružnice, když mám na nebeské sféře nějakou kružnici, takže ta se mi při tom zobrazí buď to na přímku teda, anebo na kružnici. Tak v případě obratníku Raka to je celkem jasné, že obratník Raka se mi zobrazí zase na kružnici. A když je ta ekliptika na šikmo takhle, tak to už není úplně jasný, jestli to je skutečně kružnice, nebo to není kružnice. A dá se dokázat, to už taky věděl Ptolemaios, že kružnice ležící na kulové ploše a neprocházející středem promítání se při stereografické projekce zobrazí opět na kružnici. Proto ta ekliptika je tady kružnice
Ale co ještě bych rád dodal, tehdejší restaurátoři udělali jednu velkou chybu. Oni věděli, že ekliptika je kružnice, nebeský rovník je kružnice a mysleli si, že když se to promítne, že ty kružnice budou stejně velký. Takže tady to můžete vidět, že průměr ekliptiky je mnohem větší než průměr, když promítám nebeský rovník. Jo, tady tenhle kousek je hodně větší než tento. Takže oni udělali ekliptiku, tady tuhle menší kružnici. A bohužel se jim ta ekliptika nedotýkala obratníku Raka a obratníku Kozoroha, což několik astronomů a matematiků teda jako nenadchlo. Tak potom díky Františku Studničkovi, to byl profesor matematiky na univerzitě, tak ten navrhnul, že se tam přinítuje takováto obruč, to je asi 7 cm. A pražský orloj je jediný orloj na světě, který má takovouhle raritu. Ale zase to pomohlo k tomu, že tady můžeme detailněji odečítat jednotlivé dny. Jo? Měsíc je rozdělen na 6 dílků, čili zhruba 5 dní je jeden dílek. No a to už se dá jako velice dobře aproximovat, který den v roce je. No a pokud by ta kružnice, kdyby procházela středem promítání, tak se při stereografické projekci zobrazí na přímku. To třeba tady tento kříž železný, ten čtyřúhelníkový, to jsou úsečky. Tady přímku samozřejmě nejde zkonstruovat fyzicky, protože ta je nekonečně dlouhá. Tak, tohle to se týká důkazů. Co je pěkné, že já jsem se několika astronomů ptal, jestli tady této planetní hodiny jsou taky kružnice. A oni mi řekli, no jo, to plyne z vlastností stereografické projekce. Ale já jsem si to jako dokazoval a zjistil jsem, že se liší asi o 1% od kružnice, ale nejsou to kružnice. A pak přišel pan doktor Sandler z Ústavu jaderné fyziky a ten vymyslel naprosto geniální důkaz, že to nemohou být kružnice, protože kdyby to byly kružnice, tak by byla možná trisekce libovolného úhlu. A možná, že jste slyšeli, že, nebo každý předpokládám z vás umí rozdělit úhel na polovinu, na čtvrtinu, na osminu a tak dále, a na třetinu to nejde. To je jako stará úloha, jako staří Řekové už to chtěli, ale matematici v dnešní době umí dokázat, že to není možné. Kdyby někoho zajímal ten důkaz, tak je v pokrocích matematiky, fyziky a astronomie v loňském roce, mělo už by to být na internetu. Tak, tady jsou teda obrázky, které se toho týkají, a přeskočím. Tak, ten dolní ciferník kalendářní, ten se taky točí, podobně jako ten na tom horním se spoustu věcí točí. Tady na vršku je taková zlatá šipička a je to uděláno tak, že se ten kalendářní ciferník otočí jenom o jeden stupeň zhruba za den, aby ukazoval na další den v roce. Když se to otáčelo ručně, ale v dnešní době je tam teda stroj, který teda vytvořil Jan Táborský z Klokocké hory. A my se teďka půjdeme podívat tady touhle brankou, od které má klíče jenom pan orloník. Půjdeme dovnitř, abyste viděli, jak to tam vevnitř vypadá. Tak tady je ta kalendářní deska zezadu a na ní je tady namontováno kolo, který má 365 zubů, čili každý den se to posune o jeden zoubek. Když je přestupný rok, tak se to samozřejmě musí manuálně nějak ošetřit. Tady ta závaží se původně natahovala, nebo ručně se vytahovala, teď jsou tam elektromotory a ty to tahají nahoru automaticky. Tak, ten stroj je nepředstavitelně velký. Teď jsme v prvním patře, ale on sahá až do druhého a já tak tipuju, že by mohl být na výšku tak 6 metrů. Jo? 6 metrů tady odsaď, až sem takhle nahoru. A
Ten stroj, my se teda díváme z prvního patra nahoru do druhého patra a ten se skládá z hlavního stroje, tomu se říká jící stroj. A ten jící stroj reguluje ukazovací stroj, ten nám ukazuje polohy slunečního ukazatele, měsíčního ukazatele, ekliptiky. Pak je zde diferenční stroj, ten vyrovnává pohyb měsíce, protože bohužel pohyb měsíce není žádným způsobem nějak synchronizován s pohybem země nebo s rotací země nebo tak. Pak je zde bicí stroj. Ten bicí stroj byl původně ve věži. A aby orlojník nemusel běhat vždycky 200 schodů nahoru a 200 schodů dolů, aby ty stroje synchronizoval, protože ta přesnost tehdy nebyla moc velká, tak se ten bicí stroj snes dolů a pomocí takových drátěných táhel se ta informace dávala nahoru. To bylo, teď už je to zase jinak. Pak je zde zvonící stroj. Zvonící stroj, ten nám jednak tady v těchto místech je smrtka, která tahá teda za ten provázek a tady nahoře je zvon, tak ta řídí to a pak ještě řídí apoštoly. Pak je 24-tník, to je další stroj, který hýbe s tím prstencem, s tímto černým prstencem. A pak je zde kalendářní stroj, který už jsem vám ukazoval, takže je tam minimálně 7 základních strojů. Znova připomínám, že to bylo uděláno před husitskými válkami. Jo? Takže tady je spousta věcí nových. Tady, co jsou šrouby, ty tenkrát nebyly, to je nové, taky tady vidíte, že svítí nějaká bronzová ložiska nebo mosazná ložiska novotou, ale podle pana Orlojníka je asi 70% věcí původních. Třeba tato kostra, tak ta je spojována takovými železnými klínky, které nahrazovaly tehdejší šrouby. Tady jsou vidět krátce, co je nové, co je staré. Regulovalo se to různými závažíčkami. To je jenom obrázek, abyste viděli, jaký komplikovaný zařízení tenkrát dokázali vyrobit. Takže o tomhle už jsem mluvil, že ten bicí stroj byl snesený dolů. Tady pomocí těch drátěných táhel, ty taky ovládají apoštoly, do vyššího patra se předává ta informace. A my se teďka soustředíme tady na ta 3 velká ozubená kola, která hýbou s tím sluníčkem, měsíčkem a ekliptikou. Všechna mají stejný průměr, ale jejich počty zubů se mírně liší. Takže to první kolo, to má tady takhle protiváhu železnou, olověnou, a to nám řídí pohyb ekliptiky. Ta ekliptika se sice točí tady kolem tohoto středu astronomického ciferníku, ale excentricky. Tak oni už tenkrát věděli, že když je to excentricky, že tam musí dát protiváhu, nebo jinak se jim vymlátějí ložiska. To první kolo má teda 365 zubů, a utočí ekliptikou za jeden hvězdní den, to je teda, jak už jsem tady říkal, necelých 24 hodin. Druhé kolo to hýbe se sluníčkem, se slunečním ukazatelem. Je to všechno na, jak bych tak řekl, skoro jedný hřídel, ale ta hřídel je jako trubka. V té je menší trubka, v té je potom osa. To druhé kolo má teda o jeden zub víc, tím pádem se točí pomaleji a za 24 hodin oběhne. A třetí kolo, to jsou tohleto poslední, to řídí pohyb měsíce. A ten počet zubů je naprosto optimální. Kdyby byl o jeden zub víc nebo o jeden méně, tak by se to všechno totálně rozladilo. My jsme si položili otázku, jak lze zkonstruovat takovéto obrovské kolo, který má naprosto přesně udělané ty zuby. Já jsem je měřil ten na desetinu milimetru přesně. A jak to mohli někdy na začátku 15. století udělat? Tak bohužel nejde použít konstrukce pomocí kružítka a pravítka, protože Gauss, ten slavný německý matematik, kdysi dokázal, pokud je P liché prvočíslo,
tak potom pomocí kružítka pravítka lze zkonstruovat pravidelný P úhelník právě tehdy, když P je tvaru to prvočíslo 2 na n plus 1. Takže když si za n dosadíte jedničku, tak předpokládám, že každý z vás umí udělat trojúhelník rovnostranej. Když si za n dáte dvojku, tak dostanete pětiúhelník, ten del, to už věděl Euklides, jak zkonstruovat pravidelný pětiúhelník. Když si dáte trojku, tak to je 2 na třetí, to je 8 plus 1, to je 9, ale to není prvočíslo, takže nejde tuto větu použít. Když tam dáte 4, tak to je 17 dohromady. A sám Gauss uměl pomocí kružítka a pravítka zkonstruovat pravidelný 17-úhelník. No ale jenomže tady ten počet zubů, těch 379, bohužel není tvaru 2 na n plus 1. Tady je takzvaná ekvivalence. Tady je právě tehdy, když, čili není jiná možnost. Jo? Jenom když je to prvočíslo tohoto tvaru. To 379 je taky prvočíslo, ale takže to nejde pomocí kružítka a pravítka. Takže jsme si položili otázku, jak to tenkrát mohli udělat. Tak naše idea je taková, že vzali provázek nebo nějaký drát, obtočili to kolem toho kola, pak ten provázek natáhli, pak se zkonstruuje takhle nějaká přímka. Na přímku já si můžu odměřit stejné vzdálenosti, 379 vzdáleností, no a pak udělám takhle rovnoběžky pomocí stejnolehlosti, rozdělím tady ten provázek na 379 dílů, pak ten provázek zpátky obtočím, ty značky tam přenesu. Tehdy se prej ty zuby nejdřív vysekaly a potom se nějak ručně dopilovaly. Ale já se opravdu hluboce skláním před těmi tehdejšími mistry hodináři, co dokázali udělat. Vemte si, že v tehdejší době nebyly žádný frézy, vrtačky, počítače, nic takového nebylo. To se dělalo na koleně. Jo? Ale udělat takovýhle obrovský kolos tak přesně, to je pro mě to zázrak. Jo? Kdybyste někdo měl nějaký jiný řešení, jak udělat takovýhle kolo v primitivních podmínkách s tou naprostou přesností, tak mě dejte vědět, třeba přijdete na něco chytřejšího. Já jsem byl asi před 14 dny v Britském muzeu a tam mají takové hodiny, které mají takovýhle kolečko a to má nestejně dlouhý tady ty zuby, nebo ty, jak to říct, ty kluzný plochy. A tady je taková západka a když je celá hodina, tak ta západka se nadzvedne a ten stroj odbíjí. A tím, že po každý je jiný počet hodin, tak odbíjí různou dobu a proto tady ty jednotlivé části mají taky různé délky. Čili tady by, ono to není vidět, bylo, já nevím, jeden zub, dva, nebo délka, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále. To je na 12 hodin. Na Pražském Orloji je podobné zařízení, mnohem starší a to má tady dokonce 20 jako zařízení, které umí odbíjet od 1 hodiny až do 24 hodin. Takže na vnějším kole je 24 zářezů, teda takhle, možná, že jich 23, že tady jeden pro jednu hodinu ten zub byl tak tenký, že se to tam řeší nějakým trošičku jiným způsobem. A k tomu je takové malé pomocné kolečko, které má délky zubů 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Ta posloupnost je tady napsaná. A pokud sečtete tato čísla, tak dostanete, že délka těch segmentů je 15. A na začátku každé celé hodiny se tato západka nadzvedne. A teďka obě kola se začnou otáčet, každé jinou rychlostí, a ta západka musí zapadnout, pokud je tam žlábek i v tom velkém kole, i v tom malém závěrkovém kole. To je malé závěrkové kolo, velké závěrkové kolo.
Tady se můžeme podívat na detail, čili tady je ta západka, tady je to kolečko a tady je to velké závěrkové kolo. Všimněte si ještě, jak je ovládané, zase tady museli udělat takové to zuby zevnitř. To kolo je takhle velký zhruba. Tak, vy když si sečtete, kolikrát za den zazvoní zvon na staroměstské radnici, tak dostanete 300. To je první, sečte se s posledním, to je 25, a vynásobí se to polovičním počtem členů, což je 12, a dostanete 300. A součet, jak už jsem řekl, tady na tom malém kolečku těch čísel je 15, no ale 15 dělí číslo 300, čili to kolečko bude vždycky na počátku každého dne vždy ve stejné poloze. To kolečko má kouzelné matematické vlastnosti, protože jak se točí, tak ta čísla generují takovou posloupnost 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1 a tak dále. A když tato dvě čísla sečteme, tak tady je 5, tady je 6, 1, 2, 3 je 6, tady 7 a tak dále. A to jsou počty úderů zvonu. Tato ta posloupnost se tak proslavila, že když si dáte do Google Encyclopedia of Integer Sequences, tak pod pojmem Prague Clock Sequence tam tuhle posloupnost naleznete. No já jsem z matematického ústavu, tak nás samozřejmě zajímalo, jestli tak to mohu pokračovat až do nekonečna. Odpověď na tuto otázku je kladná. Tak já vám teď ukážu, jak trojúhelníková čísla souvisí s bicím strojem Pražského orloje. Tak trojúhelníkové číslo se definuje tak, že to je prostě součet po sobě jdoucích přirozených čísel 1 plus 2 a tak dále až k. A jak jsem tady před chvílí říkal, když sečtu první a poslední, to je tohle k plus 1, vynásobím to polovičním počtem členů, tak dostanu, kolik je to k. Tak my jsme si položili otázku, pro jaké ještě jiné posloupnosti, já jsem tam měl posloupnost 1, 2, 3, 4, 3, 2, by bylo ještě možno udělat takové to malé kolečko. Takže my si vezmeme jakousi periodickou posloupnost a jako to S, co bylo v tom případě té pražské posloupnosti 15, tak tady tohle budou délky těch segmentů, to je délka periody. No a Mr. Schindel, který vytvořil matematický model Pražského orloje, tak ten už v knížce, kterou patrně on napsal, Liber de Numeris, je to v Klementínu uloženo, tak tady popisuje, jak se číst tato čísla od jedničky do sedmnáctky, aby to člověk nemusel sčítat jako jedno po druhém, takže to stačí převíc na takovýto součin. To je tady popsáno, jako když přičteme, já nevím, tohle je pětka, tady když přičteme dvojku, když přičteme trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku a tak dále. Jak dojde k tomu číslu 153? Tohle je pětka, prosím, jo? To se dá tady taky jako ověřit, že pětka na tom se zapisovala takto. Takže ten vzoreček, který se připisuje Gaussovi, to je tady tenhle ten vzoreček, tak ten už znal jako Mr. Schindel, ale to je tak jako vždycky nespravedlivý ve vědě, že někdo něco objeví, pak to někdo po něm znovu objeví a jmenuje se to po něm. No, takže my máme tady těmito černými puntíky počty úderů zvonu a tady těmi arabskými číslicemi máme délky segmentů na tom malém kolečku. A já jsem říkal, že musí vždycky ta západka zapatnout do obou kol současně, no a to se tady daří, protože to vždycky tady vyjde to vždycky nakonec. Tohle je teda trojúhelníkové číslo T7, tady je jeden úder zvonu, dva údery, tři údery, a to malé kolečko umožňuje tady tuto regulaci. Já teďka přeskočím řadu definic a věd, protože to je jako více náročné.
To je znova pohled na to kolečko. K tomu, abychom ukázali, že to kolečko je optimální, tak jsme například použili takovou větu Plutarchovu, že přirozené číslo je trojúhelníkové právě tehdy, když 8R plus 1 je čtvercem, což se dá znázornit takto. Takže to je 8 trojúhelníkových čísel plus 1 je čtvercové číslo, tady taky 8 trojúhelníčků plus 1 je čtverec. Tady jsou ty trojúhelníčky degenerované do bodu. Tato věta nám pomohla při důkazu a my jsme skutečně zjistili, udělali jsme program a zjistili jsme, že ta posloupnost, která tam v současnosti je, je skutečně taková nejhezčí, optimální, za prvý, že tak leze nahoru, dolů, pro různé hodnoty s až do tisíce, ten výpočet trval asi 1 mikrosekundu, samozřejmě to bylo triviální, ale některé jako součty vypadají velice nehezky a to takže podle názoru v jistém smyslu bylo skutečně z matematického hlediska optimální. Tady bych chtěl poznamenat ještě, že na Novoměstské radnici byl kdysi orloj a hodiny. Bohužel v dnešní době na Novoměstské radnici se vůbec nedozvíte, kolik je hodin. Zatímco na Staroměstské radnici, nejenže tady jsou 4 způsoby měření času a na věži jsou hodiny ze všech stran, tak na Novoměstské radnici není vůbec nic. My jsme dostali takový nápad, že by se to tam třeba mohlo promítat, že památkáři by asi těžko povolili, abychom tam něco montovali. Tak tady vám ještě ukážu, jak vypadá olomoucký orloj. Tak olomoucký orloj, ten byl během války taky jako velice poničen. A po válce Max Švabinský to dostal za úkol zrestaurovat. Tak tady je kalendářní ciferník dole, kde můžete zjistit třeba, kdy byl výstřel z Aurory, nebo kdy se narodil Stalin a tak. Tady je nějaký dělník, který drží v ruce montážní klíč. Tady je nějaký chemik. Tady je teda ciferník s heliocentrickou soustavou. Na pražském orloji je uprostřed všeho země, tady uprostřed všeho sluníčko a kolem sluníčka se točí Merkur, Venuše, země, kolem země se dokonce otáčí měsíc, tady to je měsíc, tady je země, a pak je Mars, Jupiter, Saturn. Tak, tady jsou místo apoštolů, tady chodějí dělníci, rolníci a pracující inteligence. Tady vidíte třeba nějakou družstevnici, která nese bandasku. Tady jsou nějaký muzikanti. Tak, tohle je, co se týče literatury, ale já bych vám ještě ukázal několik, ze které jsme čerpali. A ještě bych vám ukázal několik dalších obrázků. Tak když půjdete do Švýcarska, budete mít zbytečných 500 000 švýcarských franků, skutečně 500 000, tak si můžete koupit hodinky se zodiakem. Mají spoustu druhů, jo? To jsou jako běžně k mání tam, jako kdekoliv vám je prodaj. Orloj se dostali na známky. Na webu pan doktor Sandler, to je ten člověk, co vymyslel tu větu s trisekcí úhlu, tak ten má na webu vlastní program, který ukazuje současnou polohu sluníčka, měsíce a ekliptiky na webu. Jen tak mimochodem, my jsme tenkrát dostali do pokroku během jednoho měsíce 3 články, které se zabývaly trisekcí úhlu. A to
matematici vědí, že není možný, ale jeden z těch článků jsme přijali. To jako je takový malý zázrak právě toho pana Sandlera. Tak, takhle vypadá orloj v Padově. Ten byl zničen, ten jim vyhořel, ten je starší než pražský orloj, ale to, co je tady, co tady vidíte, je novějšího data. Tak to vypadá orloj v německém Ulmu. Zase tady je vidět ekliptika. Tohle je v Británii roku 1520. Na Slovensku mají nejpřesnější orloj, nesmějte se, skutečně mají nejpřesnější orloj na světě. Sice byl instalován v roce 2009 a ta přesnost je dosažená čipem. Řídí to procesor. Je to teda poblíž hranic s Českou republikou, kousek zhruba od Žiliny. A pokud vám ten jejich přístroj, nebo ten astronomický ciferník připomíná tento ciferník, tak je to v pořádku, protože ten ciferník byl, nebo ten orloj byl dělán tady v Holešovicích dílně. Takže to je slovenský orloj. Tohle to je orloj ve Štrasburgu. Ten je teda opravdu velice vyšperkován. Je uvnitř katedrály ve Štrasburku, která taky, myslím, nemá dostavěnu jednu věž, jako jsme tam viděli u toho Týnského chrámu. Ale bohužel tady se musí platit, zatímco náš orloj je ještě zatím zadarmo. Nevím, jak to dlouho bude trvat, ale tady se bohužel musí platit. Tohle v Bernu. V Bernu mají velice zajímavý způsob řešení, jak se otáčí měsíc. Ten měsíc má, možná, že tady mám ještě jeden obrázek. Ne, nemám. Ten měsíc má takové ozubené kolečko, které prostě s ním otáčí. Není tam žádný mechanismus, který by byl uvnitř. No. Takže já bych asi tady na tomto místě skončil. Toto je z knihy pana doktora Horského. To je asi kniha, která je naprosto nepřekonatelná. A mě jenom teda těší, že přišlo tolik lidí. V minulém roce přišlo do všech pracovišť Akademie věd tolik lidí, že by se nevešli ani na stadion Maracana v Rio de Janeiro. Takže já jsem strašně rád, že jste přišli v takovém hojném počtu. A teďka teda, jestli jsou nějaké dotazy, tak se pokusím vám je zodpovědět. Takže děkuju. Tak já také moc děkuji, pane profesore, výborná, velmi zajímavá přednáška. Já vás teďkon požádám, pokud budete mít zájem v prvním patře a v přízemí, máme ještě mnoho zajímavých výstav, takže se můžete jít podívat a tímto bych to ukončila. Děkuji, nashledanou.